tři králové jdeme k vám, štěstí zdraví vinčujem vám, štěstí zdraví dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my taky vystupujem a nový rok vám vinčuje.